Já vás všechny zdravím z nádherné přírody, z lona krásy přírody, z Tršické přehrady nedaleko Olomouce nebo Přerova. Některý to znáte, mnohý z vás ne, ale nachází se tady nádherná přehrada. Privátní rybník, ale já jsem se vracel dneska ze závodu Method Feedermania, první ročník, myslím si, že úspěšný ročník, a tak jsem se zastavil tady u majitele kamaráda na 1-2 noci si zachytat, udělat nějaký kontrolní odchyt, odlov, karásku a uvidíme, jaká bílá ryba se bude tady nacházet. A snad dostanu i nějaký bonus v podobě kapříka. Má to tady nádherný, právě se pracuje na rekonstrukci nových mol, takže rybáři se můžou těšit ještě na větší luxus. Má to fakt tady úžasný, doporučuji. Já se nacházím na mole číslo 8. Vedle je ještě kapráž na 7, ten mi občas doufám pomůže s kamerou, tak uvidíme. Já si to jdu užít, snad vám něco poradím a snad se tím Method Feederem budeme dneska bavit. Moje jméno je Radek Hiroš, ale všichni mě můžete znát pod přezdívkou Bulldozer. A tohle je škola Method Feederu. Pojďme se bavit Method Feederem. Svělovné místo dneska zvolím tak, že jsem si nejdřív vytyčil vzdálenost. Je tam 32 metrů, a se mi to i líp počítá. Takže 32 metrů a udělám to tak, že první ten spadlej strom nebo spílený, to bude moje první místo. Druhé ty pahily z položeného stromu bude moje druhé místo. A třetí místo bude ten třetí pahyl spíleného stromu. A co jsem si teďko měřil, tak jde pozvolna dolů dno. Takže já začnu. Na tom prvním mám 1,5 metru. Uvidíme, jestli budu na mělčině. Dneska je, i když je poměrně teplo, nějakých 14 stupňů, ale je zatahané a jsou stále přehánky dešťové. Na druhém už mám 2,20 a tady mám 3,5 metru. Takže já jich budu postupně vyhledávat a v kterých hloubce jako ta ryba se mi ukáže, dostanu pár záběrů, tak na tu hloubku se zaměřím. Udělám tam pár ryb a přejdu na druhou hloubku. Uvidíme, která bude úspěšnější. Takže tady je takové výborné místo, aby jsme si zkusili různé hloubky. Zaklipovaný budu mít stejnou 32 metrů, nebudu to prodlužovat, občas možná zkusím odklipovat, dám si ještě jeden klip, třeba o 2-3 metry dál, abych zjistil, jestli mi ta ryba neodskočí z krmného místa dozadu nebo doprava doleva. Takže první pahyl, druhý, třetí, 3 lovné místa. Na jeden uvidím žlutý mix jsem si zadělal, yellowfishku, mám tady Supernatural, černé krmení a mám pelety, celka s halibutovými spojený dohromady a tam je i nějaká výraznější barva, ať je to láka. Takže jo, já jsem si vytyčil vzdálenost, tu jsem si odměřil na prázdno s krmitkem a teď jenom budu počítat. 3. Jo, 3. Neznamená to, že to je 3 metry, ale bude to zhruba 2. A ještě jsem hodil mírně doleva, takže když hodím na ten pahyl, mám tam, napočítám 1, 2 a hotovo a je na dně. Takže prakticky mělčina. 1, 2 a je na dně, jo? Dno je tam čistý, já jsem si s tím čistým krmitkem prohrábnul bez montáže, občas je tam nějaký klacek, ale je to od toho, jak to spadlo. No a dneska budou lítat vrtulníky, tady je vojenský prostor, takže
budou vojáci. Jo, a teď si ukážeme druhý pahýl. 3,5. Jo? Takže už se nám to mírně svažuje. Tři a půl a zkusíme teďko ten třetí a tam budeme mít kolem 5, 4 až 5 počítání. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, tam už mám 5, takže počítám, já nevím, 4 metry zhruba. Zhruba odhadem. Nepotřebuju přesně, jestli je to 3,20 nebo 3,11 metrů, ale potřebuju, kolik vteřin padá. Takže já vím, že to dno se pozvolna zvažuje. Tady jsem to už dával před sebe, tam bylo třeba 7, 8krát jsem napočítal. Uvidíme, možná udělám lepivejší krmení, když ta ryba bude líp reagovat hloubce, udělám lepivejší krmení a přesunu se do ty 4metrové hloubky nebo 5metrové. To mi je v podstatě jedno. Takže já začnu, nahodím tam třeba 5krát prázdný krmitko, jakoby s krmením jenom. Některý položím na dno, některý bouchnu o hladinu, ať tu rybu vydráždím. A dám třeba 1-2 krmitka, dám jí pelety. Jo? A tak to udělám na každý lovný místo. A hezky si tu ten lovňák, krmák připravím. Takže takhle do klipu. Jo, nechám spadnout na dno. Tak. 3 až 5 krmitek. Záleží na vás, jenom ať nastartujete to lovné místo. A říkám, bouchnout pár krmitek o hladinu a některé třeba ty pelety nechat spadnout na dno. Jo, do klipu dám přesně, jakoby, kdybych položil. Tak. Jo, a když vím, že tam počítám 4krát, tak dám třeba 1, 2 a v té jakoby v půlce vodního sloupce škubnu 2krát, 3krát, ať mi to krmení vypadá a nebudu držet ryby ve sloupci. Jo, že ten mrak dělá ve sloupci, ale až v půlce sloupce a hezky se roztáhne. Teď tam třeba bouchnu krmítko 2 pelet. Klidně můžete dát i čepičku z mixu. Jo. 1, 2. No, ty pelety bouchnu v tom sloupci a nepadají z takové výšky, ale třeba z 1 metru, 1,5 metru jenom. Takže nám neudělají takový kužel a ta ryba se jakoby nenaučí to sbírat ve sloupci, ale bude propadávat s tím krmením, když už tam nějaká ryba je. A to samé neudělá jakoby hromádky na lovném místě. Jo, teď si bouchnu na tu mělčinu, pelety, tam vím, že počítám do 3. Tak, 1, 2, jo, a vyklepu. A to samé udělám rybu z dvojky, pojďme si to pojmenovat 1, 2, 3. Jo, a budeme si jenom říkat místo 1, 2, 3. Takže já udělám třeba rybu z 1, přejdu na 2, ale na tu 1 můžu jedno krmítko jenom bouchnout do hladinu. Ať je tu rybu, i když je vyplašená, ať ji tam udržím. Jo, ta ryba může po pár záběrech odstoupit, levo, vpravo. Tak, jdeme na 3. 5. Jo. Bouchnu na dně.
krmítko, i když prut vymotávám, tak ho víckrát škubnu. Protože když škubnete jednou, tak udělá takovou jakoby kometu. Ale když škubnete vícekrát malými, tak ono jak se zaklepe, tak to vyklepe třeba na půl metru. Ale ta kometa vám to může stáhnout třeba na 1,5, když je suchší, mokrejší krmení, jo, víc drží. Mám připravený i žlutý mix, ale ten ze začátku budu dávat jenom na čepičku. Uvidíme, jak zareaguje ryba. Jestli bude chtít jenom světlý krmení nebo tmavý krmení, to už všechno nám ukáže lov. Jo, a zas prut mám přesně jakoby tam, kde ho položím do vidličky a jsem na doraz v klipu. Klipy na těch nových navijákách od Guru mám 6000, 12 feetový A-klas série Method Feeder, ale ty navijáky mají po 2 klipy. Takže jeden si dám jakoby tuhle délku a přidám 3 metry, ať se můžu posunout, do tom jsem říkal, ale mají hybridní klipy, který po razantním záběru se urve. Jo, vyskočí to z něho. Takže neproříznete vlasec. Jo. Tak dám jakoby do vidličky. 3 vteřinky, nebo 3krát počítání, nemusí to být ani vteřiny. Někdo to počítá na vteřiny, aby to měl přesně. Já z toho úhobí chytání nedělám vědu, prostě chci si zachytat a takhle k tomu přistupuji. Je to jiný v závodě, teď jsem se vrátil včera ze závodu z prvního ročníku Method Feeder Mania Cup na jezeře Štít, Rybulov Štít, podívejte se na tu privátní vodu. A tam jsme měli teďko závody, já jako víte, nejsem závodník, ani nějak nevyhledávám závody, ale teď začnu pořádat závody a to z toho důvodu, že mě trošku mrzí, jak je na tom Česká republika, máme tady perfektní závodníky, ale nejsme tak rozšířený jako třeba v Maďarsku, v Polsku, kde jsou třeba o 100 let napřed před náma, jak v závodním Method Feederu, tak celkově v Method Feederu. Ten Method Feeder u nás, i když se nám zdá, že postupuje nějak razantně, ale nezdá se mi to až takový. Takže pro propagaci Method Feederu budu se snažit zase točit videa víc a trošku zabrouzdám i do toho závodního Method Feederu, protože ať se Česká republika umístní, máme tady perfektní závodníky, Milda Ledvinku z týmu Handyline, Honza Adamčuk, MC Carp, jo, a nebudu je jmenovat všechny, abych na někoho nezapomněl. Víte, jak je to se zhrzeným egem. Takže závodníky máme perfektní a je potřeba jenom dělat ty závody, protože v tom závodě se zdokonalíte jenom tím, že budete závodit. Takže dám ještě jeden na 3. Tak. A do sloupca pojď. Je to tam hezky propadá, už to vidím, jak to tam sbírají. Už si říkají, už je tady Radeček. No, intervaly, ten první si nastavím 5 minut. Mám tady cvakátko. Tak, začnu základním barvou žlutou. Mám tady i kuličky, které zasponzorovala v závodě firma Splashbite. Dělala nám limitovanou edici pro tenhle závod a závodníci z toho losovali. Vidíte? Krásná nálepka. A 14B, takže v prvním kole jsme tam seděli. Podívejte se. Krásná citrusová vůně. Takže to tady vyzkouším. Jinak i v závodě nám to přineslo pár ryb. Takže produkty od Splashbiteu, jak wafterské plovky, mají perfektní. Takže vřele doporučím
To samý MC karby, když já jsem mainlinista, to nic neznamená. Prostě už jsem říkal, že to nemám problém párkrát zkusit i jinou značku. Svět se nezboží. Dělají to všichni, jenom všichni to nepřiznají. Tak, pustím si stopky a asi si počkáme na první záběr. Uvidíme, co přinese. Budu postupně vyhodnocovat situaci jednotka, dvojka, trojka, kde je ryba. Po 2-3 hody budu zkoušet barvu. Začal jsem žlutou. Uvidíme, je zatažené, ale voda je čistá, takže průhlednost třeba vidíte do metru, metr a půl na dno. Uvidíme, jak budou na to reagovat ryby. Každý rok jezdím sem z jara. Hele. Kolik? Zhruba 30 vteřin, 40 po náhozu. Jo? Takže krásně nastartovaný to místo. Jinak, jak jsem říkal, navážu. Spadl mi. Jezdím sem každý rok, s majitelem se známe, takže pomáhám mu odlovovat bílou rybu. Jezdím na několik revírů takhle odlovit bílou rybu. Mám tady vezírek a ryby poputujou do svazových vod, kde poslouží na závody třeba feedru, medot feedru. Takže očekávám tady třeba cejny. Karasy jsou krásné, od majitele vím, že už se chytají 50 cm, takže uvidíme. Ale dokonce po potoku jsem splavilo u záplav i plouště, takže uvidíme. Jo, zkusím teďko jedničku, vytěžíme maximum z jedničky, spustíme si stopky. Uvidíme, co počasí, zatím je to zatáhaný. Takže jedna rybka hned 30-40 vteřin sice spadla, ale bylo to něco malého. Začínám malýma šeskama, 4 nástrahama, uvidíme. Prostě ten rybolov a ryba vám prozradí, co chce, jenom stačí na to reagovat a správně vyhodnocovat. Žádná věda. A to už znáte. To už jsou moje takové fráze odpřískaný. Jinak v závodě jsme skončili 5. To jsem ani nedoufal, protože závodní pole bylo jako brutálně našlapaný. Měli jsme tam meč pro tým mistr světa. Z první ligy kluci, fakt perfektní týmy. Z druhé ligy feederové týmy tam byly. Nebudu jmenovat, všechny to prostě nejde, ale třeba ze Surfixu Jirka Matej s Parťákem. Jo, a ostatní perfektní týmy. Nakonec jsme se umístnili 5., což mě docela jakoby překvapilo. V sobotu jsme urvali 2. místo v sektoru, v hluboké části, Jáčkový. To mě ještě víc překvapilo, protože jsme měli v sektoru perfektní týmy, jako tým Meč pro kluky, Morava tým a Surfix tým a další, jo, takže obrovská konkurence, až mi spadla brada. Byl jsem překvapený. Na to, že nejsem závodník, Honza Parťák zachytal skvěle. I když Honzíku já byl v jednotlivcích 5., ty 7. Máš co dělat ještě, ale klidně tě to naučím po víkendech. Koupíš nějaké bušty a můžu tě to učit. Takže pojďme ještě nějak vyhodnotit tu taktiku. Krmení jsem říkal, mám zadělané pelety, tmavé pelety, voda je čistá, uvidíme, ale mám i žluté krmení, jo. Pak udělám mix 50/50 pelety s tím s mixem, uvidíme. Jinak jsem Aqua Tršice, rybník, nádherná, kdo chce zažít jako klid a pohodu u vody, krásné, teď jsou po rekonstrukci mola, majitel máknul přes zimu, takže fakt to tady vypadá i na bivak super, říkal, že bude i připravovat nějaké místa na karavan.
ale kdo chce fakt tu přírodu, je to tady, prostě neslyšíš nic, jenom dokonce slabý signál na telefon, takže tě neruší, vypneš tady úplně. To je skvělý. Dohledá přírodu a krásné ryby. Jinak já sedím jakoby na zátoku, jsem se vytočil, kde je mělčí část, máte tady hloubky kolem 10 metrů, co vím, hele, do prázdna. Kolem 10 metrů, 8, takže hodně se tady chytá pro kapráže na zík, ale tady vedle mě je Jirka, Matuška, ten kapraží a chytá všechno ze dna. Teďko 3,5 minuty záběr. Zkusím teďko pelety a dám tam žlutou čepičku. Tak. No, takhle. Tak zkusíme ještě jedničku a po tomhle hodu nebude ryba, když mám záběry, ale sekám do prázdna. Tak se posunu na 2. Miluji takové ovocné vůně. A tady máme 2. kolo. Taky závodní číslo. Takové zvláštní. Ale taky jakoby ovocná, ale nevím, co jsou. Neprozradil mi. Má to být limitka. Nebude se to vyrábět jakoby klasicky. Bylo to jenom pro ten náš závod. Takže když to bude chytat, budu nahraný. Ale jinak klasicky chytám sit myliny. Stačí mi 4-5 druhů základních barev. Jak jsem říkal, teď dávám ty neutrální. Bronzový, šedivý, hnědý, nevím. Pojmenujte si to, jak chcete, ale chytám ještě tady ty. Někdy prostě ta voda chce nenápadnou barvu, ne takové výrazné. I ta ryba, proto se dělají ty vašauty, že jsou vybledlý ty barvy. Honza měl teďko, myslím, že tam byly nějaký nástrahy od MC Carpu o závody a měl ty vybledlý a taky asi 2-3 ryby na to udělal. Už začíná zase mrholit. Takže ještě jsem plný emocí a dojmů z těch závodů. Sešla se tam parádní parta, večer jsme seděli u ohníka, kecali o medot feedru, o životě, o ženských. Jirka dones bůček, pecka, buštíky večer, vínečko, pivko, kožalečka. Nebylo to vůbec špatný, mám rád takové chvíle. Poznal jsem nové lidi, super lidi ze závodního pole, z 1., 2. ligy, i když nesleduju vůbec, jako doteď jsem nesledoval moc ty medot feederový závody, ale teď do toho trošku zabrouzdám, protože řekneme si na rovinu, je to trošku tragické tady. Takže snad vyhecujeme nějaké týmy k aktivitě, ať se u nás ta závodní konkurence trošku zlepší a začneme se umístňovat i na mezinárodních závodech. Mraulí, no. Zase prší, budu si muset vzít asi Goratex. Přehánky. Vyšlo nám aprílové počasí. Nechávám teďko 6 minut, intervaly a opět chytám z 1, takže uvidíme. 2, 3 nedala záběr a z 1 mám nějaké obtěrky. Možná bude slyšet trošku hluk, protože tam kluci předělávají správcovskou boudu, dělají solary.
Takže nějaký klepání kladivem. A už bych rád viděl nějakého tršického karáska. Teď trošku zaprší a za pár dnů to všechno rozkvete, doufám. A bude už pořádné jaro a zima. Letos je hodně dlouhá. Někdy to rozmrzlo u vás. U nás někdy na začátku dubna, myslím. Konec března. No, byl hezký záběr. Už se tam pohrávají. Molavky lítají. Zkusím, uvidím. Přejezdy jsou tam, takže bych to klidně nechal i déle. Zkusíme. Počasí nic moc, na závodě -5. Foukalo a teďko je deštík. A aspoň se bude líp spát, to bubnuje na ten bivak. Ale to počasí na přespání bivaku nic moc teda. Zažil se mi lepší. Mokrej. Půjdu si na Goratexovou bundu. Ať ještě nenastydnu. Já jsem si odběh do gazeba pro bundu nepromokavou. Nestihl jsem si ji ani dát. Krásný záběr. Do hokejky. No vidíme, možná i kapř. Otočilo se to na volnou vodu. Ale intervaly záběry jsou delší. Takže klidně to budu nechávat 10-12 minut. No to bude možná i kapř. A nebo veliký karás. Brzdu už mám nastavenou od nahozu. Jo, bude asi kapr. Kapr, ale jaký? Jo, takže předkrm z nejmělčího místa. Paradoxně prší, ochladilo se. A z nejmělčího místa zhruba 1,5 metru záběr. Růžová kulička. Dobrý lisec. To vypadá na listce bruna. To je ryba
Daleko přes 10 kg. Já si musím vzít ten větší podběrák asi. Tady přiběh vedle mě kapraš. Podáš mi prosím tě ten podběrák větší? Bude mu pomocníka. Malá 16 háčik. My ho máme. Brutal fish, hej. Brutal fish. Můžu tě poprosit, odepni tu kameru a pojď sem s kamerou. Fú. Dobrá ryba. Tak, máš kameru? Odepni len normálně celý to odepni. Tak. Koukni, jestli nahrává. Masakr, co? Koukej. Oh my god. Pro tohle ten method feeder miluji. Bude ryba přes 15 kg. Tak. Ježkovi oči. Masakr. Tohle je krásný na tom method feederu. Nevíš, co ti to popadne. Koukej. Ty kokso. Brutal fish. Come on. Yeah. Neskutečná ryba. Neskutečná. Dobrý, kámo. Já poprosím Jirku. Ještě si ho jednou ukážeme. Jirka mi udělá fotku. To úplně skvělý, když takováto bomba se povede na kameru. Musíš jít do biváku pro bundu. Krásná ryba. Super fish. Já už mám asi splněno. Vidíš, z mělčiny od břehu, kousek od břehu, 2-3 metry. Tak, Jirko, poprosím tě, telefon tam je někde. Klidně to vypni. Jdeme ho pustit. Jirka mi ještě udělal pár fotek, ještě, že jsou tady ty kapraži. Trošku jílové. Se božím. Koukej na tu rybu. Brutál. Brutál. Come on. Uvidíme, co to bude. Po kaprovi jsem se přesunul na zákrm 2. A je pí. Vypadalo na karáska. Ale z 2 zákrmu určitě to tam by bylo po kaprovi rozplašené. Takže
dávám černý krmení na spod a dělám světlou čepičku jenom. Takže zkusíme dvojku zákrm. To je ten správný zvuk. Je dobrý poslouchat, když chytáte na klip. Nejlepší je to na klip, jakoby, nebo na gumičku. Ale taky to nazývám jakoby na klip. Musíte poslouchat, jak to pukne. Musí to plesknout. Ne úplně, že nějaká rána, aby to nešlo šikmo do té vody, ale s plochou krmítka, aby vám nerozbouchlo to krmení. Takže nejlepší je to přidržet a volně v loktu nebo v zápěstí ohnout prut a tím dosáhnete, že se to krásně napne, propne a pleskne to o tu vodu. Je to takový jiný zvuk, zkuste se na to zaměřit a uvidíte, že je to jiný. A věřte, že budete mít i více záběru, když si dáte na tohle, jakoby na tu pokládku pozor. I když chytám na, já nevím, 130 metrů, tak se snažím, když hodím maximálně 140 metrů, tak si dám stejně 137, 136, aby ten vlasec se ještě dopnul a právě udělalo mi tohle do klipu. Jo, že nejdu na doraz, aby tam dopadlo už len kinetickou silou, nebo jak se nahazuje, už jenom dopadalo to krmítko, ale musí klepnout o ten klip a propnout ten vlasec. To krmení zůstane, ta čepička zůstane, takhle to může všechno, ten tlak vody vystřelit z toho krmítka. Ale stejně můžete dosáhnout ten záběr, protože jak se to rozbije, udělá to kužel a pomalu to padá kolem krmítka. Záleží, jaká je hloubka. Ale rychlejš dosáhnete záběru, když to o tu vodu pleskne, krásně se to položí. Proto i na ty daleké hody jsou krmítka s mantinelama, třeba ty hybridy. A jsou to dělané už, když nedobrzdíte ten vlasec, aby to nevybilo to krmení. Ta síla, ten náraz o tu vodu. Takže kapříky máme. Teď by to chtělo nějakého tršického karáska, kvůli kterým jsem tady. Tak snad se nějaký povede. Jsou tady krásný, majitel říkali 50 už se chytají. Během kaprových závodů nachytali. Tak pár kousků by mě potěšilo. Tak z dvojky další záběr. Vypadá na karáska konečně. Jeden mi spad. Už to tam vrtají kluci, tak je to slyšet. A je zase pryč. Co se děje? Je možný, že už budu muset vyměnit háček potom kaprový. Já slepej. Vypadá ještě dobře. Připravím si, nahodím jednu a připravím si nový háček radši. Je možný, že tam je něco na dně. Vytáhl jsem ji několik klacíků, takže ten hrot se mohl otupit, ohnout a už pak padají ryby. Takže není nic jednoduššího, než vyměnit. Ale ubehlo zhruba 15 minut, tak já zkusím teďko jedničku, jestli tam ještě nebude další kapřík. Tak. A hned si připravím montáž. Tak. Zkusím větší háček, jelikož mám už kapříky a chci vyselektovat tu menší. Mám takhle připravené, popsané, jaký vlasec tam mám
nedělám žádnou vědu 10 cm, takhle je nastavený ten zásobník, takže dělám ten maximum 10 cm, vyndám si a chytám. Žádná věda. Klasika, montáž, gumička, další záběr, ale z jedničky. A to už vypadá na něco pidi mini, takže to vyslajduju. Co to je? Nějaký hrouzek. Koukejte tady. Krásně ukázkově. Za spod. Víte, co je to za rybu? Rejný by řekl, že amur. Tak zkuste mi napsat, co to je za rybu. Co, Rejný? Ty píš taky. Dáme to do vezírku. Na svazové vody budou mít radost na řece. Tak, žlutá čepička. Pak občas zkusím ještě pelety. I z toho důvodu, abych tu rybu tam udržel. Klidně to rozbiju o hladinu, ať to propadne. Tak zkusím zase jedničku. Evidentně ta ryba tam zůstala, nebo opět najela. Tak, teď byl poměrně rychle záběr. A už ani nepouštím stopky. Uvidíme teďko a teď bych vyměnil ten návazec. Nůžky mám někde. Někam jsem je dal. Bordel. Jo, tady jsou nůžky. To byl rychlý záběr. Z jedničky. Evidentně ta malá ryba neodjela. Ale překvapivě má tady tlouště. Ani to není tak překvapivé, protože přítok je docela dobrý a je tam takový potůček. Nějaká pstruhová voda. Takže docela možné, že budou tady i pstruzy. Takže osádka docela dobrá. Ještě toho karáska. Zase začíná pršet. Tak to je. Jinak příroda nádherná, ještě to není zelený, ale když se to zazelená, to bude brutální volavka. Krásný. Ryby jsou ve sloupci, jak prší a ta volavka prolítne nad hladinou, tak třeba i 10 ryb se splaší. Teď je to slyšet, jak tam vrtají kluci, dělají střechu pro správce. Tak na začátek dubna vůbec to není špatný chytání. Ale voda je studená, nemá to ještě ani 7 stupňů. Takže by se tady bavilo klidně o zimním chytání. Na těch 7 stupňů už to bude dobrý. Začnou pracovat i ryby moučky, nemusí být enzymaticky upravené. 10-11 stupňů paráda. Padáček. Jo, je tam zase něco maličkého, ne? Kopy. Ještě jsem nevyměnil ten háček. Nestíhám. A něco malého. Snadné tloušť. Nějaká tloušť invaze. Nevypadá. Člověče, možná i karas. Během zdolávání si držím prut takhle, že mi pracuje jenom zápěstí a loket.
A zdá se, že bude karas. Tak. Máme tu čest s prvním karáskem tršickým. Já si ho dám sem, aby to bylo vidět na kameře. Koukej na to bamberáka, ty kokso. To bude mít normálně ke 40. Dobrý, kámo, dobrý. Tak háček ještě drží zatím. Ukážeme si ho. Hele. Ty kokso. Brutal fish. Nádherná rybka. Tak. Ten změní domov. Vy taky, když jste z okolí Tršic a máte zájem o nějaké karásky, tak mi dejte vědět. Můžeme se nějak domluvit. Buď chcete na svou vodu, svazovou, privátní. Děčná ryba do závodu. Ale zase prolítla ta volavka a vyplašila několik ryb. Takže kdybyste chtěli bílou rybu do svých vod, dejte mi klidně vědět. Určitě se nějak domluvíme. Třeba i na společným odchytu. A nebo já se domluvím s majitelem a můžeme příští jaro naplánovat třeba víkend čisto method feedraže a uděláme si tady nějakou akci s odchytem, že uděláme příjemný s užitočným. Takže klidně napište nějaké nápady a něco můžeme zrealizovat. Jinak už připravují nový závod method feederový a bude to, zdá se, velká bomba. Takže se máte na co těšit. Já zkusím opět jedničku. Trošku mimo. Mimo zákrm. Ale to vůbec nevadí. Občas se to může zkusit pravo, vlevo nebo vzad, jak jsem říkal. Většinou tam ryba blíž nejde. Nevím, jestli celý čas plaší ten vlasec, ale většinou je za zákrmem pár metrů. Někdy i 10 metrů. Ta větší ryba se pohybuje i 10 metrů. Jo? Právě když zaměřím na velkou rybu, tak dělám centrální zákrm a chytám 5, 7, 10 metrů za zákrmem. A ta velká ryba, jak je ostražitá, má rád klid, tak se pohybuje kolem zákrmu. A já jim tam jen pustím buchtičku. Zní to divně, buchtička. Formičku s method mixem nebo s peletkama a podaří se mi kolikrát odchytit tu velkou rybu. Ale ne vždy to funguje na každé vodě. Prostě jsou situace a žádná voda není stejná. Jedna taktika, co funguje před hodinou, nefunguje za 10 minut. Může se změnit, jak teďko se mění světelné podmínky. Jednou je tmavo, vyjde sluníčko, když přestane mrholit, tak podle toho reagují i na barvy. Teďko jdou třeba světlé barvy. Růžová, bílá. Měním. Mám suché ruce, musím si krémovat. Ale karáska máme splněno. A chytám malý nástrahy 6. Uvidím, možná časem dám větší, ale hele, je tam. A je v Tršicích. Jo, chvilka nepozornosti, mastím tady ruce, ještě, že jenom ruce. Tak, černý spodek a čepička světla. Ještě nebylo potřeba ani zastříkávat, když nemám ty záběry a hlavně takhle z jara. Jinak krém je bezpachovej, takže chytám s ním normálně.
nemusíte se bát pachu, ale teď byl záběr mimo zákrom. To víte, že jsem to trefil mimo, teď jde přesně na to místo. Takže kluci se tam hádají. Takže teď to mám přesně v zákrome, uvidíme. Už nepouštím ani stopky. Není potřeba. Ale nechávám to déle. Nevadí mi 10 minut. No ale když chcete být presní, na ty karasy je třeba dobrý používat intervaly. Dejme tomu 2-3 minuty nastavit stopky a i když není záběr, co 3 minuty tam bouchat to krmení. Ty karasy se rozjedou dřív nebo později. Samozřejmě musí být v té vodě. I když u nás máme vodu, co jsem točil minulé video, byly tam karasy a třeba jsme je odchytávali jenom z jara, duben, maximálně květen a pak úplně lusklo a o karasovi jsme nevěděli celý rok, nechápu to. Ale i v těch příbřežních partiích se nenacházeli prostě. No, uvidíme, jestli chytíme nějakého lína. Já jedu za týden na Tinka Cup, takže byl jsem o Velikonoce trénovat, uvidíme, jestli něco mám natrénováno. Ale nějaká taktika tam je, takže uvidíme, jak se zadaří. Vy určitě budete držet palce. Zase začínám raulit. I ty záběry, když nemáte záběry, delší dobu zkuste vyměnit háček, klidně může být fakt ta špička trošku ťukla a už se to tak nezapíchne, nelepí ten háček. No a pak zkoušet. Čepičku dávat nahoru světlou. To světle krmení stačí udělat jenom pár nebo občas hodit čisto formičku jenom čistého krmení. Ta ryba se může nastartovat. A pak se sprejema, dipama opatrně, protože všechno jakoby zůstává na dně a když tu dáváte každý nához, tak to místo můžete propálit a ta ryba prostě odpluje. Je tam toho hodně, hlavně ty gely zůstávají na dně, nerozpouští se tak rychle a hlavně v studené vodě. Se sprejem je to v podstatě jedno, protože ten už se začne rozpouštět ve sloupci, když to propadá. Ale ty gely u dna zůstávají, takže když tam hodíte 10 krmitek po sobě nagelovaných nějakým deepem, boostrem, hustým, tak to tam všechno zůstává. Takže třeba každý druhý, třetí hod jenom. A koukat, když máte ty stopky, jestli jsou záběry rychlejš, nebo to trvá stejně, nebo později jsou záběry. Všechno prozradí ryba, stačí to jenom vnímat, koukat na to. To já právě nedělám, nemůžu se na to soustředit, když natáčím videa. Musím se soustředit na kameru, když tady mi občas kapraš teďko pomůže. Večer mu budu muset nalejt vínko, pálavu. Co? Jirko. Takže večer opět posedíme, budeme se družit. Kapraš vedle hezky zachytal 9 kaprů od rána, takže je taky spokojený. Teď se trošku přišel podívat na medot feeder, snad ho zlomím a začne chytat medot feeder. Ne? Líbí se ti? Ne? Kýve hlavou, že ne. Uvidíme. Už nebyl dlouho záběr. A teď, když bych stopoval a dajme tomu 10 minut, tak už bych to asi přehazoval. Zkusíme zase na 2 jít. 3 zatím nechávám odpočatou. Třeba každé 15 minut tam jenom bouchnu jedno krmítko. Ať tam mají co sbírat, nechám jim takovej klid. Možná na konci tam bouchnu lepší rybu, že tam bude mít klid. Takže záběr z 2. Vypadá lepší rybka. Vidíme. Takže krásek, trošický. Vypadá, že jo.
A je. Vyrušuje mě tam správce, furt mele, ať jdu na chlebíček. Já jsem v dietě. Vyměním ten návazec, to už je několikátá ryba, co spadla. A to byl hezký karásek. No. Tak. Dávám to přes smyčku jenom, proto stříhám, ať se s tím nezdržuji. Dám to do očka. Tak, hotovo. Kulička. Tak. Měním bílou, růžovou. Střídám. Nezůstávám u jedné barvy. Několik rybek jsem přišel, ale v závodě, jak jsme měli teďko strašně, taky hodně padaly ryby. Měli jsme i délky návazce, jsme si pak udělali delší, pak nepomohlo nic. Různé háčky a ne, že jenom nám v našem týmu, ale všechny týmy. Měli třeba za sobotu já 15, Honza 15 ryb. Nedělí to bylo lepší, já jsem měl asi 5 ztratěných, Honza 7. Takže i ty výsledky mohly být jiný, ale padaly všem, takže není se na co vymlouvat. Takže a tady se ta situace opakuje. Z rána mi to nepadalo, teď jsem pro jistotu vyměnil háček, fakt může být ťuklý i po ty velké rybě, když to dostane do kosti. Takže špička může být maličko výhla a už ten háček nesedí tak. Uvidíme. Záběry jsou, snad jsem vás něco naučil nebo ukázal. Tady ještě ten mix, používám hnědej, Supernatural, Yellowfishko, dal jsem tam ještě maličko anglickou vločku pro zvýraznění a tady mám klasické pelety, pár hrstička jenom celka a normálně halibuti. Vůně. Takže půjdu se oblíknout. To už říkám a pak to nestíhám. Všem na vohlej. Ještě 1-2 rybky dostanu. Pak bouchnu jedno krmítko na tu trojku. Ať tam mají co sbírat, ale jenom pelety tam bouchnu. Ve sloupci, ať to propadne. A budu se věnovat ty jedničce. Zatím z ty jedničky nejvíc záběrů. Občas přijde i karásek, teď byl karás, bohužel spadnul. Ale občas prostě se to stává, ty ryby berou opatrně, jsou ostražitý nebo vystresovaný, nevím. Jo, a nedobírej to. Pak je lepší dát o něco delší návazec, třeba 15-20 cm. Nebo zjemnit ještě menší háček, menší nástrahu. Jo, alternativ možností je tam hodně, třeba to zkoušet, připravený, proto mám 6-7 penálů a v jednom mám 14 háček a mám navázaný z různého průměru vlasce gumička, že to je ještě víc odlehčený, ale většinou chytám na trn, vyhovuje mi to na trnu. Jednoduše napíchnu. Další záběr razantní, až bych řekl, že to byl tloušť. Uvidíme, ale vypadá na karáska. Už jde dolů do hlubší vody. Uvidíme, jestli změna háčku pomohla. Vypadá na karáska.
Já to trošku pak přeruším, natáčení, chytání a budu se trošku usušit, dám si kafe. Jo, je to karas, krásný. Ten bojuje. Tak, pojď k tačkovi. Nádherný, vysoký. Ty kokso, lepší než ten předtím. Brutal fish. Natáčím! Jo. Neuvěřitelný, ten musí furt povídat. Molo číslo 8. Krásná rybička. Koukejte na ty zelené barvy. Hřbetní. Jirkovi se to líbí. Tak jo. Máme ještě jeden náhod teda a budu se trošku osušit. Odpočinout, najíst. Bydlím tady v Gazebu. Už stejně dochází krmení. Nezadělal jsem hodně toho na čepičku, jo, ale budu muset zadělat. Pelety ještě mám. Tak. Vidíme, jestli tam budou karásci. A říkám, je potřeba dodržovat ty intervaly. Tak, teď to krásně bylo slyšet. Kapři se ukazují na hladině. Jak to říká, když kapři skáčou, rybaři pláčou. Nevím, jestli je to pravda. Někdo říká, že když skáčou, tak si čistí žábre. Těžko říct, zkus to napsat dolů do komentáře svůj názor. Já si myslím, že si čistí žábre, ale asi taky bude záležet vodu od vody a podle toho, jak skáčou. Někdy si všimněte, že skáčou a úplně plesknou a někdy len vynoží hlavu a udělá tohle. A s otevřenýma skřelama, takže vtedy podle mě si čistí hlavu či žábre od bordelu, jak dolů nasává. Těžko říct, no. Jsou to takové věci, na které možná nikdy nepřijdeme. Museli bychom ty ryby studovat v přírodě. Ale to jsou právě ty momenty, ty maličkosti, které můžete třeba vy porozumět a to vám pomůže být lepším rybářem. Takže zkuste napsat svůj názor dolů do komentáře. Můžeme to rozvést a polemizovat o tom. Víc a víc začíná zase pršet. Už to mám mokrý všechno. Budu se možná převlíknout, nestihl jsem si ani bundu natáhnout, hlavně, že jsem si ji vyndal tam dozadu. Takže uvidíme. Dám teďko posledný hod a až budu se najíst, tak tam hodím po 2 krmítka do každého místa, ať tam zůstane nějaký krmení, ať mají co sbírat, pachová stopa nějaká a já si půjdu udělat kafe, něco zobnout, protože čas letí, je potřeba doplnit energii. Neťuk jsem si karáska. Musím si sám zapínat kameru. Další záběr. Taky vypadá na karáska. Už jsem chtěl jít pryč a jsem si řekl, že ještě mu dám minutku, 2. Posunul jsem si stolík. Stoleček.
Krásně v té čisté vodě. Nádherný. Dobrý. Je náš. Tak. Klítkám. Krásný karásek, co? Jej! Tak. No a jak jsem říkal, teď udělám to, že do každého místa si bouchnu 2-3 krmítka a nechám to trošku odležet. Ne, že bych chtěl, ale nebo by to bylo nutné, ale chci se najíst, chci si dát kafe, trošku odpočinout, pokecat tady s kapražem a na půl hodinku dám tomu jenom pauzu. Nic se nestane, možná jenom prospěje tomu krmnému místu. Takže uvidíme za chvíličku. Kafíčko, sobě trošku jsem pokecal s kapražem tady vedle. Hodím teda na sebe Goratex, ještě více zatáhlo. Mikrofónek někam bouchnout. Tak. Komu dáme? Jo, chladilo. Trošku jsem pokecal s kapražem odvedle, s Jirkou. Co se moc držet. Ale to bude lepší, ne? Tak. Mrholí teď přestalo. Uvidíme, co nám přinese. Vracím se na zpátek k jedničce, ještě jsem hodil po 2-3 krmítka na každé lovné místo. Takže uvidíme. A pomalu budu přecházet na pelety, ať už trošku začnu selektovat. Ať tam ještě vydoluju nějaký bonus. Zatím ty karasy reagují na černé krmení a světlou čepičku, ale zkusím si ještě smíchat pelety s mixem, půl na půl zhruba, 1 hrst, 2 hrsti a pak přejdu čistě na pelety, ať už vyselektuju, ať tahám ty větší karasy. Uvidím, dám tomu ještě hodinku, maximálně 2, už se pomalu bude stmívat, zatahuje se, plus do toho ty přehánky. Už jsem trošku navlhlý, jak jsem seděl v té mikině, tak už se to dostává pod kůži. Ale nějaké rybky máme a já doufám, že jsem vás taky něco nového naučil, ukázal. To je podstata tady těch videí. Není to pro profesionály, ale pro začínající rybáře s method feederem. Ať si udělají obzor. To samé náčiní, není nutné používat to, co používám já. Já prostě kopu za dílnu Guru, Mainline. Kupte si a chytejte, co vám vyhovuje, jaké máte finanční možnosti, jaké máte preference. Je to úplně jedno, ty ryby je to jedno, co je na břehu. Podstatné je, co je poslední, třeba 20 čísel, mám záměr. To znamená krmítko, krmení,
nástraha, háček, forpas. Jo, a pak výběr vhodného lovného místa a přizpůsobení taktiky. To, jestli sedíte v žlutým triku, v modrým nebo černým, na břehu je úplně jedno. To může být jenom podstatné pro vás, pro nikoho jiného. Krásek. Takže to funguje. Přidávám peletky. Už chci jich trošku vyselektovat. Takže já jsem vám ukázal zhruba jak na to. Na vás už je jenom popadnout medotvíderové pruty a vypadnout k vodě. Doma na gauči tohle nechytneš. Krásný, krásný. Tak. Já myslím, že tohle může být takovej ten zlatý žreb dne. A já... Počkej, kámo. Uklidni se. A já... Dobrý, kámo. A já s tímhle karáskem se s váma rozloučím. Vy mi napište nějaké dojmy z tady toho videa a třeba co chcete vidět příště ve videu. Vy se mějte, užívejte si krásný chvíľu vody a možná se potkáme na nějakých závodech medotvídrových nebo i u vody. A jak jsem řekl, můžeme se domluvit a přijít sem třeba na společný odchyt kontrolní, dáme si nějaký medotvíder sraz, pokecáme, uděláme buštíky, do toho krásná pálava, vínečko nebo nějaká šťopička. Vy se mějte, sdílejte, lajkujte, protože to mě žene dopředu, peníze z toho nemám. Takže vás to nestojí nic, mě to potěší. Vy se mějte a doufám, že brzo u dalšího videa se znovu potkáme. Medotvíderu zdar, ahoj.